Takže ahoj, já si tam další dílu ze hry Farming Simulator 2019 z mapy České údolí a toto je díl číslo 111, takový pěkný číslo. No a v dnešním díle budu pokračovat v práci, jo, všiml jsem si u minulých dílů, že jsem měl jaksi přehřvaný audio, takže já to dneska zkusím dát třeba na 30, uvidím jaký to bude, když tak bych to do příštího dílu zase upravil, jo, tak. V dnešním dílu budu pokračovat v práci od minule, samozřejmě, já jsem teda hrál za kamerou. Já se přesunu teda prvně asi na BGAčko. A z toho jednoduchého důvodu, že jsem vyprázdnil totálně tuhle tu jamu, ta je úplně prázdná. Nevím, jestli vám to neukazoval v minulém díle, ale jo, je prázdná. A mám jenom, či úroveň naplní 28 tisíc. Co? Tady je půl milion, tady 28 tisíc, že by se mi to někde tady prosýpalo nebo spojovalo, nevidím tady někde řezanku. No, to nevadí. Jo, takže budu muset, já nevím kdy, budu muset zase posít slouky, že už jsou narostlý. Mimochodem posouval jsem čas, protože jsem pracoval a už bylo jakoby tma, že jo, tady ve hře byl večer, tak jsem přeskakoval noc. Takže budu muset doplnit siláž. No, začít tak nějak jako nahrabávat, aby se to doplnilo a začít lisovat a jo, to je práce taky za kamerou, možná si můžu udělat nějaký scénář, že to ještě uvidím. Každopádně to je jedna věc. Druhá věc, jsem svozil všechny balíky z dvojky a navozil jsem si je, počkej, já se musím podnout nějakého traktoru. Tak, navozil jsem si je hezky tady do toho skladu. Já jsem tam teda už jako odsaď odebral, jo, ale bylo to plný, zbytek jsem prodal. Jo, bylo to plně, já jsem teda tady 6 balíků odebral, tady taky už něco, takže on to pomaličku mizí. Zjistil jsem jednu nemilou věc, že když jsem chtěl nasypat směsku kravám, tamhle z té míchačky, tak já jsem se vzal normálně tady 72, kamzíka, nabral jsem, bylo tam třeba plácnu 50 tisíc, nabral jsem 16 tisíc do kamzíka, vyvezl, přijedu zpátky a najednou tam je třeba 12 tisíc. Takže mi to třeba polovina z toho mi třeba zmizela, jo, nebo zhruba, nevím prostě kolik, ale docela dost mi toho zmizelo, tak říkám, to není možný, tak jsem prostě vzal ten vlek, co jsem tu měl, to on jste teda mimochodem jiný, jo, vzal jsem ten, co tu byl, a normálně tím to fungovalo, jsem prostě odsypal třeba 12, nebo 8, nebo kolik, a prostě to, co tam zbylo, tak to tam zbylo normálně jako prostě po odečtení, ne, že mi něco zmizelo. Nevím, jak je to možný, že to mizí, ale je to tak. Takže jsem vozil jenom tímhle, jenomže ten byl malej, ten měl asi 8 tisíc, tak říkám, to bych chtěl něco jiného. Tak jsem se podíval na oficiální stránky a tam jsem našel takovouhle pěknou, on to vypadá trošku jak Opava, jo, vlastně jen takovej jednoosej vlek, jednoduchý. Ten jsem si stáhl, nevím teda, jmenuje se Úlep, jo, ten vlek se jmenuje Úlep. Je to od, myslím, Kaštan se jmenuje ten tvůrce, takže je to na oficiálních stránkách a je fakt pěkný, jo. Na to 70 je možná trošku větší, ale na to po pojíždění jenom se směskou to by ta 70 zvládla. Jo, nebudu s ním vozit nikde nic daleko, takže to bude fakt jenom tady po areálu, kde tady naberu směsku, tamhle vysypu, maximálně si dovezu tamhle odsaď z toho, si dovezu siláž tý jamy, že jo, a takhle, fakt jenom na po pojíždění. Jo, takže jsem nějaký slámu a seno, jsem už něco semka hodil, ať mi to míchá, ať mám zase zásobu, protože krávy docela, jako teď je to skoro plný, jo, bylo tam půlka, nevím kolik, takže jsem musel docela dost navíst a tím se mi to stížilo. Mimochodem máme docela už zase mléka přes tu noc, jo, přes noc produkovali ovce, produkovali, množili se prasata, to je snad jasný, ty jsou tak nějak zatím nakrmený, možná slámu, vodu, ale to není potřeba. A přes noc mi už koně doběhly takový časy, že zítra, jakoby herního času, další den budeme prodávat koně, protože už budou vycvičení, že bude dalších 100 tisíc. Mimochodem, já se kouknu na finance. Kde to tady najdu. Příjem z bioplynky bylo o půlnoci 45 tisíc bezmála. Příjem ze sklizně, na něco jsem to prodával. Jo, vím. Vozil jsem, že jo, prodával jsem řepu, tak to mi vydělalo 100 tisíc, to je docela mazec, jako, počkejte, by mě vyměnili ty balíky. Jo, prodané balíky slámy, no, tak to byla ta sláma z řepky, plus něco málo ze slámy, ale tak to nepočítám. Jo, takže mi přibylo teďka, takhle, počkej, já se nám portnu, abyste to viděli.
Tak, takhle vypadá pole. Dodělal jsem, teda odstranil jsem všechnu nať. Zebral jsem si všechny čtyři obratě, nebo kolik jich bylo, a začal jsem tady pár řádků jezdit takhle. A to jsem všechno prodával a ta řepa mi vydělala těch 100, nevím kolik tam bylo, 103 a 100, takže nějakých 110 tisíc od oka, 112, jo, takže 112 tisíc. Takže jako docela slušný, takže teďka mám na kontě 225 zase, což je super. Vrací se mi to, já si myslím, že bych ještě jako stovku, možná 150 z toho pole mohl dostat jako díky té řepě, takže se mi polovina ceny pole zaplatí, což je jako mazec. A to si myslím, že není moc teďka, nevím, jak to je s tím přes noc. 472, to je počkej, nestoupla cena náhodou. Myslím, že jsem to prodával za míň, no uvidíme. Já vím, že bylo nějak 6000, za tuhle tu opavu bylo nějak 6500, něco takového. Já bych to udělal teďka jednoduše, já, jak jsem vám se uvažoval, že chci koupit stroj, tak já bych teďka naplnil tenhle vlek. Jel bych do obchodu, tam bych to nechal, koupil bych si ten stroj a vrátil bych se s ním rovnou semka. Tak, takže to naškrábnu, chytnu se na follow me. Čekaj, kolik já tam mám rychlost 8, to by šlo. Já jsem to jezdil při rychlosti 8 a fungovalo to dobře. Mimochodem jsem si musel trošku upravit, jo, tak doufám, že vám to teďka nebude moc řvát, že mi budete slyšet. Musel jsem si trošku upravit tady ten stroj, měl kapacitu jaksi 500 a jak vidíte dole vpravo, tak to vychází tak, ale občas prostě, když je silnější řádek, tak mě to nevyšlo a vypl jsem, jo, takže jsem každou chvilku jel a vypínal jsem mi stroj. Takže jsem si tam přidal 0, tě tam 5000, teď mám nějakou rezervičku, pro jistotu, jo, je to jenom tak, jako stejně jak se to většinou víc jak tisíců, když je hodně silný řádek, tak se to víc jak tisíců nedostane, takže pohodička naprostá, jo. Jo a takhle prostě, je to jako s těma bramborama, když jsem dělal, akorát, že teďka je to lepší v tom, že je velký pole, líp se tady otáčí a všechno. A celkově ty stroje prostě tady se s nima jezdí líp. Tak já mu tady ten poslední řádeček. Jo a vždycky, když takhle jedu, ujedu mu, že on má 8 rychlost, aby jel furt konstantně, aby nezrychoval nebo nespomal, tak já si vždycky takhle dám 6, aby mě dohnal postupně, proto tam je taky ten zásobník, že jo, abych nemusel zastavovat, on mě pomaličky dojede. Jo, dělá se to prostě líp s tímhle, když mám, když jedu zevnitř, tak já bych mohl přidat, co? Takhle. Jo, už je vedle mě, takže já si hezky zase přidám na 8, nebo trošku na, jo, na 9, prostě si koriguju. On jede furt stejně, já si koriguju jen tempoma na traktoře, abych prostě viděl, jak... abych prostě sypal furt, jo, koriguju si tu rychlost. Občas se stane, že z kopce jde rychlejc, tak si zase přidám občas, jo, prostě si to koriguju zevnitř, jo, prostě takhle vidím, že se blížím už k zadní části té opavy, tak si přidám. Kousek, takhle dojedu si zase dopředu s tím. Uberu si, jo, můžete vidět, že on se postupně pomaličku mě kdyby předjíždí. Jo, tak takhle zase chvilku jedu. Nevím, jak je to možný, že obajdem 8, ale je to tak prostě, jo, takže takhle jdu zase pomaličky 8 oba. Až se budu blížit k zadní části vleku, tak se zase přidám a takhle to prostě dělám furt. Je to dobrá práce, je to v pohodě, dá se to. Samozřejmě tady na ten sběrač ze země by mohl být i slabší traktor, musím přidat naopak, tak. By mohl být i slabší traktor samozřejmě, ale když jsem si říkal, že už mám půjčenou tu 162, tak proč ji nevyužít, jo. A navíc on to nevypadá tak špatně, tam ta kombinace, to je fakt jako dobrý. Jo, tak tady se asi uberu, no prostě klasika, furt dokola takhle. Ono teda, musím říct, že na těch obratích bylo víc té řepy, takže to šlo líp, ale to se nedá nic dělat, no. Já si teďka musím zajet trošku dál, abych zase se mohl točit do kolečka. Kolik mi bude stačit, asi takhle. Zkusím si tady ten řádek. Vidíme, no, takže se to zase zpomalím, úplně furt do kolečka. No jinak kdybyste se jenom ptal, tak tenhle mod na tu řepu celý, tak najdete normálně na oficiální stránce, když si tam dáte, jak to tam mají, Beet Harvester, jakoby sklizení řepy, nebo řepná technologie, nebo jak to je v češtině, tak to tam najdete,
Vyzde to taky stáhnout. No jak říkám, já jsem si tohle upravoval, protože mi to nevyhovovalo pro můj styl hraní, jo, takže tak. No za chvilku bude plná Opava. Já přemýšlím, že bych si ještě za ten stroj, co si koupím, vzal ještě nějaký vlek, ale nevím, jestli se mě chce na farmu pro BSS nebo ne. Každopádně jsou ty stroje špinavý, všechny ty jo. To je mazec. A jako fakt si myslím, že kdybych si tuhle tu techniku, já mám teda pronajato, jo, jak ten odstraňovač na tě, ten vyhorávač, taky tady ten na to sbírání, tuhle ten nástroj, tak kdybych si to koupil a fakt dělal řepu poctivě ve velkým, protože když se koukneme semka, tak ten výnos je jako mizerný, jo, kdyby to bylo tyjo, pohnojený a všechno možný, jde si cosi. A hele, už to máme plný, takže já tady klidně zastavím, vypnu motor a jdu to odvést. Ale sakra. Tak. Jo, no jako se to nezdá, ale tady na těle z těch řádcích nahoru dolů, na těch rovných už to nepřibývá tolik, ale když jsem měl ty úvratě, tam to sypalo jako blázen. To jsem fakt jel poloviční čas a byl jsem plný. Mimochodem, já jezdím tady přes tu louku, protože to je kratší, jo. Nebudu fakt objíždět tamhle dolů, přes městečko a pak tady do toho krpálu nahoru, to fakt já nebudu, to bych tady byl, to bych víc času projezdil, než bych něco sklidil, jo. Takže já to vždycky tady fíknu přes tu louku, ale je to louka, tak co, že jo. Není tam žádná drahá plodina, nebo prostě. Není tam žádná plodina, je to prostě tráva, ta roste rychle a navíc je jí všude dost a je... Počkej, dobrý. A je všude zadarmo, takže pohoda. No, tak jsem zvědavý, kolik jestli stoupla třeba cena. To bylo docela dobrý, ale nevím, no. Protože jsem to za tolik neprodával, než je teď cena. Tak. Jo, normálně takhle do výkupu rovnou, neskladuju to nikde, tak uvidíme, kolik za to dostanu. Mimochodem jste mě hodně psali, nebo se tam někdo ptal, jestli hraju na myši, že strašně slyší klikání. To není myš, to je moje mechanická klávesnice, jo, pokud nevíte, co to je mechanická klávesnice. 8000? Tak to šla cena nahoru, já jsem to říkám, prodával za 6,5. Tak to je hodně dobrý, to bude takových peněz na tom vydělaných. A pokud nevíte, co to je mechanická klávesnice, tak tam má spínače podobným, takovýže podobný myši, jakoby spínačů v myši a proto to dělá takový stejný klikání jako myš. Mimochodem musím říct, že moje myš je mnohem tiší než klávesnice, že klávesnice je hlasitější. Tak, no a co jsem se teda rozhodl koupit? Rozhodl jsem se koupit teda nakonec Liasku. Chtěl jsem původně Tatru. 815, jenomže s tím, já jsem si to zkoušel oba dva ty stroje a jak jsem viděl její polomě rotáčení, tak to by nebylo dobrý na tuhle mapu, jo. Koupím si tuhle Liasku za 90 000 a chtěl jsem si koupit tuhle Tatru, oba jsou od uživatele jménem Lukasino z oficiálních stránek, docela čerstvě přidaný. Jo, chtěl jsem Tatru, bohužel, ona je docela dlouhá, takže se mě to sem úplně jako nevejde, nebo jako byla by s tím obtížnější práce. Takže proto asi si koupím radši Liasku. Každopádně jako můžem si někdy půjčit na nějaký odvoz nebo něco, ale kupovat si jako svoji zatím nebudu. Jo. Takže to je k Tatře a já si teda vemu Liasku, no trošku levnější. A bude mi teda asi menší korbu, ale to mě asi vůbec nevadí. Jo, tohle je silážená stavba a já nevím, jestli do ní půjde sypat ta řepa, jo. Kdyby šla, by to bylo super. Jasně, máme tady rozmetadlo na hnůj, což si můžeme určitě vyzkoušet, protože já svoje rozmetadlo na hnůj nemám, takže můžu pak používat tohle, to je super věc. A co tady máme ještě? Plaťák a tohle. Já ji zkusím koupit s tou siláží nástavbou a vyzkouším, jestli do ní půjde sypat řepa. Kdyby to šlo, tak je to super. Tak, co tady můžeme dál řešit? Značka Michelin.
Trelleborg, Michelin, jasně. A Trelleborgy určitě nechci, ten si drapáky se mi nelíbí, se k tomu vůbec nehodí. Jo, tady jsou klasický, že vzadu je dvojmontážka a vpředu normálně, nebo pak tady jsou ty tupláky, teda ty široký, no. To mně se asi nelíbí, já si radši dám ty dvojmontážky, ať to vypadá prostě co nejpřirozeněji, stejně. No, možná si pak můžu dávat ty tupláky jako na pole, když budu třeba jo, hnojit s tím rozmetadlem na hnoj, ale jinak si dám tyhle. Se mi líbí prostě víc. Tak, nebudu dávat slevu, protože no, kolik by to hodilo? 18 000 dolů. Za natankování a opravení to stojí, ne? Docela. Design bumper. Jo, buď to je vlaku, anebo v jakoby plastový, černý. No, vlastně ne plastový, ale nenalakovaný. Já nevím, co se mi líbí víc. No, asi klidně vlaku. GPSku ne. Tak, hlavní barva. Jakou měly liasky barvu? Takhle oranžovou. A tu korbu dáme. Korbu dáme šedou. Nevím, jak to udělat. Já tam teďka něco dám, až tak si to potom za kamerou bych přelakoval podle svýho. Já si myslím, takhle šedá by mohla být v pohodě. A ta červená, já nevím, no asi to, ale určitě ne. Co takhle? No, to taky asi ne. Tu oranžovou, co? To je jak silničářská. Ne, já bych tam zkusil nechat něco takového. Asi tohle to vypadá nejvíc dobře. To když se tam bumper, no, takhle to vypadá líbí, že je to vlaku. Tak a barva rávku. Kde je metal? Tady je metal. Jo, to k tomu nic, počkej. Špatně se dívám. Silver? Aby byly lesklý, abych chtěl, aby byly jako chromový, nebo... White to určitě ne. Metal, já bych tam asi nechal. Buď to ty originály, anebo silver, tady jako silver. To by mohlo být asi takhle, já to koupím jen tak jako na oko teďka. Takhle by mi mohla vyhovovat, taky berem. Beru. Tak už tady máme krasavici. Pak se kouknu na nějaký barvy a když tak bych to doladil ty barvy za kamerou, jak podle reálu. Má to čubu, takže já bych si k tomu mohl půjčit i nějaký vlek na to vození, co? Ale ono tam se blbě couvá vlastně, takže na to asi kašlu teda. Hele, nafty to má dost. Takže já to jenom opravím, že bych ani, no ale jo. Nafty to má dost, takže já to jenom takhle tady opravím. Přetřel jsem kolik 18 000 a stálo a oprava mě stojí tady nějaký 700 dolarů a natankovat no, i kdyby 2000, což stát asi nebude, tak furt jsem ušetřil hromadu peněz. Tak jo, takže máme nový stroj na farmě, liasku na odvozy, může se s tím i hnojit, protože to má nástavbu na hnůj, jakoby rozmetadlo, takže já si myslím, že parádička. Jo, vejde se to na silnice místní, má to dobrý poloměr otáčení. Takže já si myslím, že to bude v cajku. Tak jo, schválně, jestli ještě... schválně, jestli se do toho, do té siláží nástavby dá sypat. Jako mělo by. Víš co, díry to nemá, že by tam byly jako nějaký okavně, jo, třeba pletivo nebo tak, kdyby se to teoreticky mohlo prosypat. Když ona řepa je velká. A vykládat se to dá do boku úplně normálně jako každý nejvek, takže by to teoreticky mohlo jít, ale fakt jako nevím, no. Fakt jako nevím. No, tohle to taky nemá zrovna slavný poloměr otáčení, ale furt je to lepší jak ta Tatra. Tak, já nevím, kolik jsem to měl, jak jsem to měl nastavený. 4,5? Jo, snížím rychlost na těch... Mohu zkusit jet i víc, třeba tak 10, dáme 10, no, tohle je asi větší korba. Tak, ukaž. Já musím dát jeden dozadu, že on mě takhle moc bude, mě moc předjížděl. Zkusíme to, tak jedem 10, jo. Proč nejedeš? Tak počkej, já ti musím dát jednu doprava ještě, na 5 metrů. Uvidíme, jestli pojedeš. No ale jako pojeď. Já mu to hlásit, že je blokovaný furt. A sakra. To není dobrá věc. Jak to, že mu to hlásí, že je blokovaný, že tam nic nemá.
Proč nejedeš? Vole. Jo, nesype to tam, hele, nesype to. On se to teda jako snaží, ale už jsem dávno nad tou nástavbou a nesype to, jo, takže musím vyměnit nástavbu, jasný, chápu. Takže ji tady vypnu, jasku, a počkej, já nevím, jak to tady mám teďka vzít, kde tady mám jaksi divně udělaný řádky, tady jsem nějak divně spojený. Nevadí, takže musím ještě dojít vyměnit nástavbu, no to já... Původně jsem to tady chtěl vzít jako rychle šupem, udělat tuhle tu práci, tenhle ten díl. A udělat si ho za kamerou, ale jak vidím, tak to asi nepůjde. No a to se nedá nic dělat. Tak já doufám, že se mi to fakt podaří zprovoznit, protože jako s tím zetelem to fungovalo úplně parádně. Když jsem jezdil traktor vedle traktoru, tak to bylo úplně špica. Ale s tímhle, jo, nevím, no uvidíme. Snad to bude v pohodě. Snad to bude v pohodě. Jak jako interiér je takový trošku loupoli, ale určitě lepší, než by to tady byl nějaký převod ze 13, tak jako. Fakt paráda. Tak, ukaž. Má teda ale jedovatý brzdy jako svině, protože to je fakt. Fakt jenom se dotknete brzdy a už stojíte. Tak, 16 tisíc. Počkej, 16 tisíc? Asi jo, tak to budu mít ještě o 1000 míň jak s tou opavou, sakra. Ten počítal s tím, že budu mít trošku větší nástavbu, nebudu, no. Ale nevadí. Já, stejně když budu s tímhle někde na odvozu, tak buď si za to časem pořídím nějakou vlečku, nebo budu používat tu opavu, to BSS-ko z farmy. Jo, takže to jako v místě, v kapacitě problém bude. Já jsem se díval dokonce i po nějakým autovleku, jako z Aliasku. Ono, třeba Panav, to je úplně jako klasický vlek za Aliaskou, to jsem moc nesehnal, to je snad ze 13, z 15 nějaký z GERB, takže jsem se díval buď to po HVčku, nebo po nějakých polských vlekách, jako to ještě uvidím, ale určitě bych asi nějaký vlek za to klidně mohl koupit, jo, na ty odvozy od kombajnu a tak. Asi myslím, že by mohl být dobrý, nebo na siláže, že jo, a tak. Tak, ukáž. Teď už se chytneš líp, nechytneš. Jo, tohle bude boj a bez tak to skončí, takže si nakonec budu prostě muset vzít zpátky zase. Hele, teď se to chytlo. Teď jsem tam vynechal hromadu řepy, no nevadí. Hlavně, že to nějak funguje. Nevím, proč furt to cuká s plynem. Ale to si myslím, že nevadí ničemu. Snad to bude fungovat dobře už. Snad už jo. Zatím to funguje. Nevím teda, proč nejde těch 10. Proč furt, no asi jede, ale... Tak se mu nechce, ale jo, hele, snad to bude fungovat, zatím to sype, zatím to funguje, tak nebudu do toho chytat radši, ať. Ať to nepokazím, že jo. To už mám ještě o jednu dopředu. No, takhle by to fungovat mohlo, co? Když mě bude předjíždět, jak já si přidám. Jo, ono tohle má větší rychlost pracovní jak 10, jasný, chápu. No, tak to snad bude v pohodě, uvidíme. Důležitý je, aby mě nepředjížděl. Budeme kamarádi. Tak, takhle by to fungovat snad mohlo, no. Takhle by to i takhle vypadá, že by to i šlo. Že jo, ono to má pracovní rychlost 10, no, takže se nedá nic dělat. Jo, to mě trošku, štve, já jsem se tady plánoval, jak nebudu vozit třeba 20 tisíc a ono má ještě menší kapacitu ta nástavba, jak ta opava, sakra. Ale tak jako nedá se nic dělat, že jo, nebudu se tady z toho nějak routit nebo něco, ale
Ale čekal jsem prostě větší, no. Nevadí. To je jedno. No, nebudu řešit takovou drobnost. Tak. Sakra, to se možná... A, on to vyjde. Ono se to vytočí. Tak, dám si 8, aby mě mohl dohnat. Ten se nezablokuje o něco zase. Moc se mu nechce, ale jede. Jo, blokuje se, to je blbec. Žušmarja, co ti vadí ta roura? Jeď. Takže zastavíš. No, už je plnej, tak to je pohoda. Tak. Já to tady vypnu. A jdu to vyvíst. Tak napadá udělat takovou ještě, ale kruci kuš. Takovou ještě jednu prasárnu, že bych si normálně za tu... za tu liasku, že bych si zapřahl ještě opavu, tyjo. To by mohla být dobrá prasárna, co? Ale bylo by to funkční a mozil bych jednou tolik. Couvat se s tím bude určitě jaký dobře, že jo? Jak je to jenom jednousej vlek. Tak, hezky pomaličku, on teda je to tak docela zpašený, jak to může jezdit 80, tak... Že jo, sakra, se zase vynulovalo, jo. Jak to může jezdit 80, tak je to takový splašený, ale... Ničemu nevadí, tak. No, a takhle snad si pomaličku zase vydělám nějaký prachy, jako 153 tisíc to není tak strašný, to mám ještě docela dost. Zrcátka nefungují, ty jsou vytočený kam si do kša, no jasný. Tohle se sype jenom do boku vlastně, tak napadá, že tohle neumí sklápit dozadu, že? Vlevo, vpravo, vlevo, no jasný, říkám jenom do boku. Tak, čekej. Já si to teda tady přepřáhnu. Jako určitě by to líp vypadalo s tím BSSkem, jo, než s tímhle, ale zase s ním bych tady nezacoval, bych chtěl, kdyby byly průjezdní ty haly, tak asi jo, ale jinak fakt ne. Tak, musím počkat, až to zavře, o, už vyjde. Tak. A ono z podstaty věci, nevím teda, jak by byla jakoby nosnost šuby a jde si cosi, jo, ale... Tohle zase taková blbost není, že jo, protože nákladák sype do boku, vlečka sype dozadu, až na to, že je takhle nahlá, tak tak to byl dobrý skok. Jo, samozřejmě je to blbost, jo, opava prostě nejde dát za liasku, protože by byla přesně takhle nahlá, má čubu nízko, no, jakoby je dělaná, aby měla čubu nízko, takže to nejde. Ale ono z podstaty věci jako to není zase taková blbost, no. Jo, co se, nebo jako aspoň z toho pohledu, co se týče vysípání z nástaveb, že jo, tak to zase taková blbost není. Tu už docela dost velký prostor mám tady zebranej, tyjo. No, tak uvidíme, pak to ještě skloubit s tím foloumíčkem a bude to dobrý. Tak, jsem tu zpět, šéf, já si tě zase takhle chytnu. Jdu do traktoru a můžem valit. Daj to důle. Já to udělám jen už, abych ho mohl předjíždět nebo dojíždět, tak já mu tady nastavím 9. Aby mohl jít maximálkou 9, aby ho mohl právě předjíždět, dojíždět a tak dále. Já klidně můžu nasypat první opavu, to je úplně fuk. Prostě když tu bude, když pojedu a budu sypat, tak to bude dobře. Jo, takhle jede 9. Až budu potřebovat teďka před na přední na tuhle tu korbu, tak si jenom prostě zrychlím na 10. Že víc jak 10 to nejede, že jo, tak takhle budu jezdit, takhle to je v pohodě. Takhle se to dá. Je to fakt blbost tohle z toho, jo, na to se nedívejte. Já to dělám jenom z toho, abych nemusel každou chvilku lítat do výkupu, abych takhle naplnil co
moc dělat co nejvíc pole do jedné otočky a valil, jo, to jako neřešte nějakou realističnost, ale jo, dlouho tady bylo zívnutí. Tentokrát jsem ho zapomněl mutnout. Neřešte nějakou realističnost, řešte pouze si to je funkční nebo ne, a funkční to je, takže v pohodě si myslím. Tak, já klidně můžu vzít tady kousek tohle řádku. Tak, napojím se hnedka tady. Dám si 6, aby mě mohl dohnat, doufám, že se zase nezablokuje blbec. Tak, pojeď. No tak, přidej. Jo, jeho to blokuje. A on se dá vyřešit takhle, že mu prostě couvnu, jak se rozjede, tak už to bude dobrý. Tak, já mu zpomalím, ať fakt prvně nasypu prvně tu opavu. A pak přední korbu a nemám to tady blbě nějak rozdělený, tak jo. No, takhle by to taky mohlo fungovat. Hele, jako ono to funguje, když se chce, tak se to dá. Tak je to v pohodě. No, jak říkám, ty řepy tady bude takovejch, no nevím na litry, ale ještě jako 100 000 myslím, že to dá. Protože ono to jako sype docela dost, no. Ale tak pole stálo 426, myslím. Tak kdyby se mi aspoň 200 000 toho vrátilo, by to bylo super. Protože aspoň bude zase na investice do dalšího. Jo, mimo jiné, už jsem si udělal i osobní plán a teďka si přesně nepamatuju, jak to mám. Ale mám tam danou slunečnici. Ježiš, počkejte, já bych se mohl podívat. Já nechám tady nějaký pěkný záběr a najdu si. Já to tady mám napsaný v textovém dokumentu. Tak, jednoduše. Tak, jsem zpátky ve hře. Osobní plán, jo. Na pole číslo 1, což je hnedka u farmy, což je tohle. Tak tam si dám soju. Protože soju, já nevím kolik jí mám, myslím, že buď to nemám žádnou, nebo jí nemám nic, nebo mám málo, 4000, no. Tak si tam dám sojový boby na dvojku, což je vlastně to malý políčko pod farmou, tohle, tam kde byl oves, tak tam si dám slunečnici, protože tu buď to, zase nemám žádnou, nebo jí mám málo, myslím, že nemám žádnou dokonce, tuhle slunečnici, fakt tu jsem vypotřeboval úplně do mrtě, že jo. Slunečnice. Jo, tak mám, ale ona je za dost peněz, tak asi kvůli výdělku, nevím. Na trojku, což je to pole, počkej. Musím se zase naštelovat, takhle. Trojka, což je to pole tady vlevo ode mě, což je vlastně tohle, že jo. Tak tam mám danou pšenici, protože tu nemám žádnou, teď už opravdu, jo. Já jsem viděl, že nějakou z těch plodin mám nula. Tak tam bude pšenice. Bude jako sláma a všechno zase na doplnění. A na čtyřku, to je tohle pole, kde teď jsme, dám kukuřici. Protože budu chtít doplnit ty silážní jamu, takže tohle to bude čistě pole na siláže. Vybral jsem ho z toho důvodu, protože je velký, je docela rovný, nejsou tady moc velký zatáčky, jo, bude se tady prostě v pohodě dělat siláž, nebo siláže teda. Jo, takže z toho důvodu jsem ho vybral. No a to je tak vše, no. Takže doufám, že s tím tak nějak souhlasíte, nebo souhlasíte. Doufám, že jste s tím tak nějak už jako teďka budete počítat, budete s tím počítat, co budu set, jo, to chci říct, jakoby už víte prostě, co budu se tady připravovat plodinu, nebo za plodiny. Takže se můžete na to připravit. Tak vemu to naraz, nevemu to naraz, no tak tady prostě zůstane kousek. Nevadí. No tady bude víc těch pizdek, ale se nedá nic dělat. Tak.
Jo, takže osobní plán by byl, je to z jednoduchého důvodu, že prostě chci doplnit stavy. Vybral jsem plodiny, kterých mám jako málo nebo který potřebuju, takže jakoby kukuřice na siláže to potřebuju a zbytek prostě čeho mám málo, tak proto jsem vybral takovýhle plodiny. A nebo jsem mi taky dlouho nedělal, třeba slunečnici, že jo, tu jsem nedělal, už ani nepamatuju. Tak mě dožeň. Tak. Jo, takže to je jeden z těch jednoduchých důvodů. Protože pšenice, to je jasný, to je nula. Mohl jsem dát někam ještě ječmen, ale on zase není tak důležitý a je docela za málo peněz. Slunečnici jsem dlouho nedělal a nemám jí zrovna moc. Sojí boby, to je jasný, těch mám málo. Kukuřici, protože potřebuju siláže, že jo, řezanku a tak dále na begáčko. To je snad jasný. To nemusím nikomu vysvětlovat. Takže tak, no. To by bylo všechno k osemním plánům. Já jsem tyhle se tak zabral, že ani nevím, jak dlouho natáčím. Nahrávám už 36 minut, to docela jde. Já si myslím, že bych klidně ještě mohl, protože úplně nikam zatím ne, že nechvátám, ale klidně bych mohl udělat asi další video a navíc jsem toho moc neodvozil. Takže ještě klidně chvilku můžu, třeba do těch 40, ale zase bude velký video teda. To akorát vyjde, že naplním tohle tu soupravu a půjdu ji vyvést. Jsem zase zvědavý, kolik to dá peněz, když to bude dohromady, že jo. Nebo nějakých 15 000 cca. No to se uvidí, že jo, to se uvidí. Jinak plány jsou takový, že si za kamerou budu pokračovat. Budu pokračovat a sklidím si tohle pole celý. A na příští díl bych si teda připravil nějaký hnojení, protože co, když tady mám Precision Farming a díval jsem se, kolik jaká plodina chce dusíku, tak ne všechny plodiny budu muset hnojit, třeba slunečnice nebo co to bylo, boby, myslím, nebo soja. Soja myslím, že chce strašně málo nebo dokonce žádný a teďka si nejsem jistý, ale jo, že prostě toho třeba hnojit vůbec nebudu, to pole, kde bude soja. Myslím na tu jedničku, že jo. Tak to jenom zhořu, protože tam byla slunečnice, jak to budu orat. Tak to je jedna z věcí, co by mohlo být v příštím videu, anebo třeba kukuřice chce hodně, takže já musím plně sklidit tady tu řepu a pak to můžu se do toho pustit s hnojením, jo. Takže to bude zajímavý. No a co ještě, no. Pšenice, ta chce něco málo. A slunečnice, ta chce hodně málo, no. Takže to asi taky dokonce hnojit nebudu slunečnici. Možná fakt jenom před tou kukuřicí a nebo před tou pšenicí, jo. Jinak asi jinde hnojit nebudu, což mi docela teďka ušetří hnojivo, že ho nebudu muset kupovat. Nebo hnojivo, jakoby buď to hnoj nebo močku, že jo. Že ho nebudu muset kupovat a můžu si to ušetřit na příští rok a pak už se jako osamostatnit. Tak, nevíde mi to třeba tak, že kdybych tam zacouval celý dovnitř a sypal obě vlečky naraz. Jakože takhle. Jo, to půjde, to je dobrý, takhle to může fungovat. Ale jako pěkný animace vysejpání a všeho, to jako jo, to se musí nechat. Tak kolik to hodí? No, 15 500, to je úplně v pořádku, to je přijatelná cena. Tak jo, já vám děkuji za shrnutí, pokud ještě máte, můžete dát odběr. Je to necelých 40 minut, než se tady vykecám, tak to bude. Já budu teda pokračovat, asi si to pravděpodobně dodělám za kamerou, nebo já nevím ještě, já to ještě, tak jsem se rád značku. Já to ještě nějak promyslím, co bych mohl dělat v příštím díle. A kdybyste chtěli, tak mi napište do komentářů, jestli chcete, abych ještě vozil, já to teda asi nechám tu práci bejt, nebo udělám něco možná, něco málo možná, protože vím, že tady mi ještě kousek zbývá, tady takhle napravo, že jo, tady ten rožek, tady vpravo ode mě teďka, takže to bych si třeba odvozil. A mohl bych si taky něco nechat ještě na jeden díl, že bychom třeba vozili chvilku a pak dělali něco jiného, nevím, napište mi do komentářů, jak chcete vy, mě je to upřímně jedno. Já
Já budu tady chvilku pokračovat a něco si nechám teda. V příštím díle teda buď to orba, a nebo nějaký hnojení, uvidím, co se rozmyslím. Každopádně vám děkuji za shrnutí, pokud máte, dejte odběr, kliknu se do popisku, dejte like, co se vám líbilo a u příštího dílu zatím čus.